Ze situací 2 na 1 samozřejmě vždycky góly padat budou. Občas zkrátka brankáři nějaká střela projde, občas obránce nechytí krosovku do prázdné. Při plnění několika jednoduchých pravidel se ale dá úspěšnost dotlačit až někam mezi 90 a 95%. Vše závisí na spolupráci brankáře a obránce a na tom, jak dobře si každý z nich plní své úkoly. Pro připomenutí je zde krátká rekapitulace prvního dílu. Pro brankáře je důležitá práce s osou hřiště. Pokud jde střela z poloviny před osou, může se soustředit na svůj postoj, pozici rukou, postavení v brankovišti, zmenšování úhlu, čtení čepele a krátké přesuny. Má tak dlouhodobě vysokou úspěšnost. Pokud přijde po výběhu nebo křížné přihrávce střela z prostoru za osou, musí brankář na místo přípravy na zákrok řešit změnu gardu, dlouhý přesun a udržení postoje a má tak dlouhodobě nižší úspěšnost. Brankář tak při práci s osou hřiště potřebuje pomoc obránce. Jejich spolupráce by měla fungovat podle 2 jednoduchých pravidel. První pravidlo říká, co by měli brankář a obránce dělat. Brankář kryje hráče s míčkem a obránce hráče bez míčku. Ze situace 2 na 1 se tak stává situace 2 na 2. Druhé pravidlo říká, jak by to měli brankář a obránce dělat. Brankář má na starost prostor před osou hřiště, obránce hlídá prostor na ose a za osou hřiště. Dnešní díl doplní odpověď na otázku, proč by to tak měli dělat a proč jde o efektivní strategii. Přesná pravděpodobnost úspěchu a neúspěchu se samozřejmě určit nedá, stejně jako v žádném jiném sportu. I přesto se dá poměrně dobře rozlišit, která situace bude při útoku 2 na 1 spíš úspěšná a která spíš neúspěšná. Při rozkreslování herních situací tak budou použity 4 ikony, které budou značit vysokou pravděpodobnost, přijatelnou pravděpodobnost, nízkou pravděpodobnost a mizivou pravděpodobnost. Brankář by měl tato procenta velmi dobře znát, aby mohl komunikovat a řídit obránce a s jeho pomocí na hřišti vytvářet situace, ze kterých bude mít dlouhodobě největší možnost úspěšně zasáhnout. V první situaci je obránce blízko k hráči s míčkem. Sice mu zabrání ve výběhu, ale stačí téměř jakkoliv špatná přihrávka do prostoru za osou, odkud letí střela do prázdné branky. Když naopak obránce bere hráče bez míčku hodně osobně, zcela jistě zabrání přihrávce. Nijak ale nezabrání samostatnému náběhu na brankáře středem hřiště. Úspěšný zákrok je pak hodně náročný. Pokud obránce udrží osu, ale je příliš vysoko, bude mít velký problém zachytit přihrávku na zadní tyč a bude hodně záležet na jeho rychlosti, jestli dokáže zabránit výběhu. Naopak pokud stojí obránce na ose příliš nízko, dokáže sice ve spolupráci s brankářem výborně řešit situace kolem malého brankoviště. Dává ale útočníkům hodně prostoru na kvalitní přihrávku a střelu do prázdné, kterou navíc z osy nebude snadné zablokovat. I při postavení lehce pod úrovní míče ale rozhoduje každý metr. Pokud je obránce krok před osou, nutí hráče střílet na připraveného brankáře a dobře brání výběh přes osu. Když ale skrz něj projde přihrávka, která nemusí být ani moc kvalitní, má jen velmi nízkou šanci na úspěšný blok a staví brankáře do obtížné situace. Naopak, když je obránce pod míčem a krok za osou, pro brankáře se situace nijak výrazně nemění. Pořád bude připravený na střelu ze své strany hřiště, pořád mu obránce může kvalitně pomoct s výběhem přes osu. Přihrávka na volného hráče bude ale velmi obtížná a i když projde, často jde zakončení do úspěšného bloku. Tato varianta je tak ze všech nejzelenější. Jako optimální pozice se tak jeví být cirka krok za osou hřiště pod úrovní míčku a ne příliš blízko k brance. Podobně se dá rozebrat i situace 3 na 1. Když obránce vyrazí na hráče s míčkem, bude jen obtížně chytat přihrávku přes osu a bloku se vůbec nezúčastní. Naději na blok má pouze při střele z druhé vlny. Nějak v tu chvíli ale nemůže zabránit dalšímu pokračování akce. Při postavení na ose hřiště na úrovni míčku má sice obránce dobrou pozici na hráče ve druhé vlně, ale reálně tak ze situace 3 na 1 udělá situaci 2 na brankáře, protože nebude úspěšně bránit ani výběh, ani přihrávku na zadní tyč. Když ale udrží pozici za osou a pod úrovní míče, zvládne blokovat střelu z druhé vlny, se kterou by mu měl navíc výrazně pomoct brankář. Dokáže také zůstat aktivní při dalším pokračování útoku. Pravděpodobně tak útok skončí zakončením na připraveného brankáře, tím spíš, že obránce ze své pozice zvládá blokovat jak výběh přes osu, tak přihrávku na zadní tyč. Pořád jde o situaci 3 na 1, takže branky padat budou a z nákresu zmizela sitě zelená barva. I přesto je toto nejzelenější varianta. Opět tak platí, že optimální pozice je cirka krok za osou pod úrovní míčku
a ne příliš blízko k brance. Některé týmy mají rychlé protiútoky dobře natrénované a snaží se přerotovat postavení útočníků tak, aby se dalo co nejhůř bránit. I přesto zde lze uplatnit stejné pravidlo. Brankář by měl zvládnout přesun a zákrok proti přihrávce na bližší tyč. Při výběhu nebo přihrávce do druhé vlny by mu už měl pomoct obránce. Stejně tak by měl obránce zvládnout chytit křížnou přihrávku a obecně udržet hru před osou hřiště tak, ať má brankář co nejvyšší pravděpodobnost úspěšného zákroku a nemusí řešit situace za osou. Brankář je tedy připravený krýt situace ze své strany hřiště, obránce se snaží udržet hru před osou. Brankář komunikuje s obráncem a pomáhá mu se udržet v optimální pozici. Ta ve většině případů bývá krok za osou a pod úrovní míče. I přesto samozřejmě branky padat budou. Stále jde o situaci 2 na 1 a nejde vždy zabránit všemu. Důležité ale je, že branek bude padat výrazně méně a při správném provedení může být úspěšnost až mezi 90 a 95%. Jak vše může vypadat v praxi, ukáže ve 3. díle sestřih z nedávno skončeného mistrovství světa juniorek v Kanadě.